V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo internetové vysílání. Žádné zprávy o covidu, dopravě a počasí. Jen dobrá muzika, zajímaví hosté, vaše otázky a naše odpovědi. Obsah vysílání má moderátor zcela ve svých rukou. Osobitost každého z nás tvoří základ rádia Kašpar. Moderátorské bloky stylově rozlišujeme. Dopoledne převažuje pozitivní energická hudba, odpoledne dostává prostor hlavní host. Novinkou jsou nočky, které vysíláme před půlnocí. Mluvíme a klábosíme, čteme z knih, procházíme historií hudby, literatury i divadla. Rádio má na svých stránkách i archiv, takže vám nic neuteče. Na stránkách radiokaspar.cz najdete vysílací program, archiv i možnost naladit si nás živě. Rádio Kašpar, čirá radost. Posloucháte rádi Rádio Kašpar? Máte dvě možnosti, jak nás podpořit. Buď to si zakoupíte dobrovolnou vstupenku v hodnotě 100 korun a tím jednoduše přispějete na další vysílání i provoz divadla v Celetné. Nebo si zakoupíte takzvaný dárkový poukaz na představení spolku Kašpar. Ať už na jedno, na dvě, na tři, na čtyři, na pět. Ano, třeba i na šest. Záleží pouze na vás. Odkaz na dobrovolnou vstupenku anebo dárkový poukaz najdete na stránkách divadlovceletné.cz anebo radiokašpar.cz. Mockrát vám děkujeme. Tak, dobrý večer. Já vás zdravím živě z divadla v Celetné, z jeho sálu. A tady panuje obrovská nervozita, neboť sledujete čtvrtý díl pořadu Jak se dělá terasa, jehož téma jsou herci. Na začátku bych chtěl říct, že dnes tady naše technická četa rozmístila asi 14 mikrofonů, 3 kamery a bude tady asi 15 lidí. My tomu říkáme, že dnešní díl se jmenuje Ein Kesselbuntes, a ne, jestli přežijeme, bude to dobře. Co uvidíte? Uvidíte herce na zkoušce. A na to chci vás upozornit, to my skutečně tohle to není žádný fake. Oni nevědí, co budou dělat. To skutečně zkouška. Jsou připraveni v dekadence, to v místnosti, kde jsme vysílali první díl, to je tady hnedka za dveřma, a my jim za chvíli půjdeme říct, ať jdou na zkoušku. A jenom bych vás chtěl upozornit. To, co uvidíte, nemusí dobře dopadnout. Zkouška je nejriskantnější vůbec celý proces vzniku divadelní inscenace. Herec je téměř nahý, jeho psychický, nervový zakončení jsou naprosto obnažený a může dojít k nepředpokládaným reakcím. Tak to tak berte. Je to něco, co je nejvíc citlivý vůbec, kam se nechodí, kam nezvete ani svoje rodiče, aby se koukli, jak skvěle režírujete. Že to je prostě zakázané. Vy tu možnost máte, tak neříkám si ji važte, to zase. Ne. Ale jenom ať víte, že teď my tady trošku budeme bojovat s kobrou. Jo? Takže uvidíme. Dokonce jsou tady i Gambers Rappers. Přijdou, počkejte. Tak já pro ně jdu. Takže herci už nám jdou. Tak. Takže prosím vás, půjdeme od strany 34. 34 to znamená Honza, jak jste se rozhodla, Madlen, od tohohle místa. Do strany 46, to znamená generálovi, jdou na terasu, tam to skončíme, pak uvidíme dál. Jo? Úplně v klidu, žádný tourování talentu. Jak vidíte, herci ani nemají kostýmy, nic, klid. I u vás u obrazovek klid, klid, nerušit, pohoda. Tak, Marek, Astrid spí, já vám udělám telefon, zvonek, napovídám. To znamená, ta dohoda je taková, prosím vás, doufám, že mě slyšíte, že telefon dělám cililink, jo, nebo takový crr, tak. A tento zvuk je klepání na dveře. Takže pojďme, no, rozjedeme to, nebudeme na co čekat, pojďme. Pojď, Honzo. Můžete vstát. Hotovo?
Cítíte se klidný? Velice klidný. Nelžete. Jsem velice klidný, stejně jako předtím. Jak jste se rozhodla, Madeleine? Nijak jsem se nerozhodla. Ten pán má pravdu. Musíš se rozhodnout. Ale já jsem rozhodnutá, co pořád máte? To je přece normální, že na něj čekám. On na mém místě by taky počkal. Nemyslím. Prosím? Být na tvém místě, o, dávno by už odešel. Vždyť o něm vůbec nic nevíte. Já ho sice neznám, ale jsem přesvědčený, že je neobyčejně povrchní a nezodpovědný. Namyšlený, nevycválený a nejspíš i ješitný. Poslechněte, Madeleine. Zajdu do banky, vyzvednu peníze a promluvím s rodiči. Budu tu hned, potřebuji na tohle hodinu, pak si vrátím a odjedeme spolu. Souhlasíte? Ale já s vámi nechci odejít. Kolikrát vám to mám opakovat? Jaké k tomu máte důvody? Tak především vás vůbec neznám. Přijdete sem, necháte si udělat masáž a co dál? Co já o vás vím? Že vaši rodiče mají peníze, že nesmíte vajíčka, že jste dnes ráno na poště potkal blondýnu. Brunetu. Dobře, tak brunetu, které jste nabídla, aby s vámi odjela. Řekla ne. No pochopitelně, že řekla ne. Nelíbím se vám. Já potřebuji mít jasno, řekněte mi to upřímně. Je na mě něco, co se vám hnusí? Ne. Jste si tím jistá? Ano. Neříkáte to jenom proto, abych se nerozčílil? Ne. Každý den trávím celé hodiny tím, že se pozoruji. Mám křivé nohy? Pachne mi z úst? Mám odpudivý pohled? Nespěchejte. Nespěchejte a v klidu si mě prohlédněte. Jeden pohled stačí. Proč tedy se mnou odmítáte odejít? Proč jeden muž ano a druhý ne? To jsem nikdy nepochopil. Je mladší než já? Ne. Inteligentnější? Zábavnější? Bohatší? To nevím. Hezčí? Ne. Takže tady máme muže, který není ani moc mladý, ani moc hezký a navíc má zpoždění. A na druhé straně jsem já, svobodný, rozvážný, bohatý a nežádám nic víc, než společný odchod, teď hned. A tato žena nechce. Ona nechce. To je neuvěřitelné. Rozhlédněte se kolem. Fouká vítr. Všechny semafory jsou porouchané. Děti vyrábějí zbraně. Lidé přicházejí a odcházejí a slibují, co je napadne. Pastevci kácí lesy. Lidé čtou z mraku, Bůh přestal souhlasit s Bohem a jediná věc nás může zachránit, jediná, já nevidím žádnou jinou. A tato žena nechce, ona ji odmítá, ona ji zatvrzele odmítá, to je neuvěřitelné. Neuvěřitelné! Moc tě prosím, Morisi, ne tak nahlas. Já ne zabrat. Přitom to mám tolik zapotřebí. Chcete pokračovat? V čem? V tom, co jste říkal, bylo to zajímavé. Ne, nechci. Půjdu. Musím se ještě stavit pro pana a paní generálovi Dalozovi. Naschledanou. S Bohem, madam. Slečna. S Bohem, slečno. Moc jsem vás neuklidnila, to je mi líto. Ale víte, co byste měl udělat? Víte, co by vám prospělo? Odjet. V zimě se mnou do Afriky. Dlouhé procházky savanou. Lehký, bavlněný oblek. Volný prostor. Nesnáším volný prostor. Proč? Volný prostor a vítr. Vidět ubožáky. Umírající, zmrzačené a opuštěné. To člověku někdy udělá dobře. Jsou lidi. Jejich život se podobá kusu mrtvého dřeva v uschlé snívce. A jiní mají život samé hedvábí, samé šampaňské, samé diamanty. A vy? Sním o životě. Z porcelánu. Ano. Z porcelánu. A vy máte? Ne. Mám život z koženky. Z voskovaného plátna. A když konečně potkám svou příležitost, svou jedinečně krásnou příležitost ke změně, řekne ne. Odcházíte? Odcházíte a neukážete mi byt? Prosím. Říkal jsem přece, že si chci pronajmout tenhle byt. Tak říkal jsem to, nebo jsem to neříkal? Říkal jste to. A vy mi ho neukážete? Ale už je moc toho, jsem tady. Takže? Začnu tady. Začněte si, kde chcete. Tak tedy. Tohle je obývací pokoj. 52 metrů čtvereční. Koberec je tu 2 roky, koberec lze říci, že je v tomto bytě. Máváme nabízený byt terasu.
Já myslím, že už jste ji viděl. Chci vidět znova. A co vaše závratě? Jaké závratě? Tudy, prosím. Je z ní ničím nemšený výhled. Slunce tam svítí po celý den. Terasa je na bytě pochopitelně to nejdražší a vy ji uvidíte ve dne, protože jako na potrhu, na potrhu pouká studený vítr. Taková puntičkářka jako ty. Jak ty musíš trpět? Puntičkářka? Neuvědomuješ si to, ale si o to ví maniak. Maniak? Ano. Furt nebo jenom někdy? Furt. Tak to jsem nevěděl. Všude si dřív. V kině, na nádraží, všude. Na rozdíl od tebe. Pořád pospícháš, nezastavíš se, sotva někam dojdeme, hned musíme pryč. Furt se díváš na hodinky. Žít s tebou je vyčerpávající. Však si odpočineš. Ještě si neodešla. Vadím ti tady? Cože? No jestli ti vadí, že tady čekám s tebou. Mám jít dolů do haly čekat, nebo na ulici, na ten vítr? To bys chtěla, abych odsud vypadla, aby jsi mohl konečně odpočinout? Už se konečně rozhodni. Ale já jsem rozhodnutá, čekám na něj. Tady, dokud nepřijede. I kdybych měla čekat, Bůh ví jak dlouho, třeba do příštího roku. Ne, tak nahlas, prosím vás, už jsem skoro spál. My jsme vás zbudili. Uprostřed snu. Hezkého snu. Vedle postele se tyčila překrásná žena. Pozorovala mě a u toho si oběma rukama ukazovala na hlavě turban. A ty bílé pruhy látky se jí zamotávaly tak záhadně, že jsem vůbec nedokázal pochopit, i když jsem dával velký pozor, jak ten turban drží pohromadě. Ta žena s velkou trpělivostí začínala ty jemné pohyby pořád znovu a znovu. To je velmi jednoduchý sen. Poslouchám vás. Pomoc! Rychle! Pomoc! Ten pán váš přítel, on skočil z terasy! Pane Bože! Pane Bože, no! Morsi! Morsi! Mluvila jsem s ním, stál vedle mě, on neříkal nic. Byl šílený vítr. Najednou překročil zábradlí. Zakřičel, ta žena mě nenávidí a skočil. Tohle řekl? Ano. A skočil dolů? Ano, dolů. Pane Bože, já mám takovou smůlu, tak to se může stát jenom na mě. To je jako jednou loni, když jsem předváděla ten třípokojový byt na Žizie. Ježíši Kriste, co tomu řekne pan Dunoje? Co se stalo, když jsem předváděla ten třípokojový byt? Na Žizie? Ano. Představte si. Předvádím zákazníkům kuchyni. Zapálím plyn. Kde? Kde přesně skočil? Přesně v rohu. Nakolil jsem se přes zábradlí, mimochodem zrovna to teda pěkně poklo. Já jsem se díval dolů na ulici, díval jsem se na chodník, nikde nebyl, nikde nebyl. Třeba odnesli vítr. Tak ty pane, mě čas na žerty, pane. Nežertuji, řekl, vezdali vítr, kterému říkali pojď do pohoros. Vítr, který odnáší děti. Jak to víte? Četl jsem to. Ale já ho nutně potřebuju. Co pak to nechápete? Já nutně potřebuju svého přítele. A nemohlo se stát, že se schoval někde na terase? Díval jsem se všude. Pardon, omlouvám se, to bude zřejmě pro mě. To jsi ty. Kde jsi byl? Vy jste mě ale vyděsil, vy jste opravdu skočil. Ano, opravdu. A proč, Maurice? Proč? Ne, že jsem skočil, ale jdu to okamžitě udělat znovu. Je naprosto nepřijatelné, aby se člověk nezabil pádem z tak drahé trasy. Maurice, pusťte mě, já vás nebudu, že nikdy neskočíte. Pusťte mě, pusťte. Maurice, uklidni se a vysvětli mi to. Ale není co vysvětlovat. Normálně jsem skočil se. Normálně jsem letěl dolů a z ničeho nic jsem vstal. Z ničeho nic jsem stál na nohu a chodil. Ani vyvrknutý kotník, nic. Musím to i hned zkusit znovu, abych se ujistil. Zase se jde, skokem z té terasy, zabuď, nechte mi to zkusit, aspoň jedno. Ne, jedno. Ani jedno. Já jsem s tebou počítal. Co by tomu řekli lidi? Ukazujete zákazníkům drahé byty a oni vám z nich skáčou. Co vás to napadlo? Já, že vás nenávidím. Co jste říkala?
že není pravda, že vás nenávidím. Takže, vyšla jste do kuchyně, chtěla jste zapálit plyn. Teď? Ne, když jste předváděla ten třípokojový byt na Žesie. Co je s ním, co je s bytem na Žesie? Promiňte, to je možná on? Vsadím si, že ne. A já říkám, že ano. A vy? Nevím, ale přeju si to. To je on? Tak, otevři. Přišla jsem. Manžele. Pane generále. Stop. Madam. Stop. Já vím, že ještě není 6 hodin, ale kdyby to nevadilo. Tak to, jak jsem říkala, tohle je obývací pokoj. 52 metry čtvereční. Koberec je tu 2 roky, o koberce lze říci, že je v podstatě úplně nový. Krb... Kde je slunce? Slunce? Ano, slunce. Přichází odsud. Veliké okno přímo na jih. Pardon. To je židle. Promiň. V kuchyni je veškeré vybavení. Plynová trouba. Ne, to ne. Žádný plyn. Proč ne? Před 2 roky jsem se plynem malem otrávil. To bylo ten den, co si nutně musel pryč. Všechno jsme prověřili, můžeš být klidný. Je to německá trouba. Tak to mě uklidňuje. Můžeme vidět ložnici? Ovšem. Je velmi tichá. Uvidíš. Takové místnosti máš rád. A slunce? Je pořád před námi. Můžete vypustit. Jsi si jistý? Ano. Nezačneš zvolu? Ne. Nevěřím ti. Musel jsem dopadnout na vlhký trávník a pomohl mi vítr. Zbrzdil ten volný pád. Dáš mi čestné slovo? Čestné slovo. Četl jsem, že jeden americký parašutista skočil ve Vietnamu z výšky 2000 metrů a neotevřel se mu padák. Dopadl na trávník. Taky se mu nic nestalo. Na trávník? Ne, do močálu. Močál jsem před domem neviděl. Slíbil jsi mi, že mi dáš čestné slovo! Sám si řekl, že čestné slovo dnes nic neplatí. Dobrá, kde jsme teď? V obývacím pokoji. Líbí se ti to? Velice se mi to líbí, ale je to moc drahé. Na tuto čtvrť to drahé není. Ale v dnešní době šly ceny dolů. U pěkných věcí ne. Zdá se mi, že tu někdo je. Ano, lidé. Muži? Nebo ženy? Obojí. Dobrý den, dámy a pánové. Generále. Dobrý den. Si to pojď ještě jednou klidně, Tome, pojď. Pojď, pohoda, ježišmarja. Generál. Dobrý den, dámy a pánové. Generál. Dobrý den. Pardon. Neomlouvej se pořád. Promiň. Dříve jste si za tuto cenu mohla pořídit celý dům? Dnes je život drahý. Jistě si umíte představit, madam, že výsluha generála není nic moc. Šup nahoru, kluci. Brigádního generála. Dobře. Zkontroloval si drahoušku, ano, není moc velká? Moc velká? Ano, velká. Vzpomínáš, loni ve Vyši si mi připravila tu překrásnou koupel v té obrovské vaně a já jsem neměl čeho přichytit. Můžeš být úplně klidný. Chceš vidět terasu? Ovšem. Tudy.
Skryjem ti svůj miláčku. Už hodně unavená. Pozor, Scott. Já sám. Vida. Vida. Jde to jako po másle. Jsi ještě mladý. Strávil jsem 16 let v Jitočíně a to se počítá dvakrát. Je to krásná terasa, ten výhled. A slunce. Děkuji moc krát. A děkovačím. Díky. Ne, tak jo. Děkuju. Ne. Samozřejmě je to zajímavý, což pro mě teďka zjištění tady, že to v klidu, ať jste v kamera, když tak. Kdybychom něco potřebovali, asi nepotřebujeme. Je zvláštní zjištění je to, že zkrátka prostě bylo to ve stavu jako veřejný generálky, že? To napětí, že jsme jeli tak, že každý je tak jako trošku za sebe, jako nervózní v jednom tahu. To je jedno. Je to zvláštní, že při herecké práci zkrátka buď lidi nemáte, nebo máte a nikdy není nic mezi. A proto se hrozně dlouho zkouší, protože zkusíme si něco dneska ukázat, abyste viděli, v čem je vlastně ta herecká práce složitá, nebo v čem jsou ty největší úskalí, že názor, že to někdo tak jako za 2-3 dny ošelichá a pak jde hrát, je naprosto lichý. A možná vám ukážeme, proč se zkouší 8 týdnů. Viděli jste něco, co je ve stavu hodně, že se, ano, zkoušeli jsme to, není to tak, že bychom to byli poprvé, to ne, ale měli jsme to asi tak 3x, tuhletu, je to, myslím, na to, že se to nestajalo poprvé dopoledne, teď jsme vlastně vzali dost velkou část, je to až nerozumně velkou část na to, co bychom potřebovali zkoušet. Ale děkuju, že tam vlastně kromě jednoho nebylo a samozřejmě pak můžete vidět takový věci, a to, že ve chvíli, jste jako herec nervózní, nebo nejste si úplně jistý, což je jasný, že to proba, je to fakt zkouška, proba. Tak dochází jako jim třeba, že při pádu ještě bouchnete rukou, ono to pak jako, že násobí, že prostě ty věci, které, nebo mám takový dojem, že jsme tak... Jsem dělal dobře, viď? Ano, že to udělal Honza přesně, že se věci tak jako, že si musíte jako dodupnout, že chcete vyjádřit něco, co nevíte jistě, jestli tam skutečně jste vyjádřili a proto je to potřeba udělat jako hodně tlustě. Jo, to i Tomáš byl takovej jemnější na zkoušce, ale pane bože, prostě já říkám, buď diváci nejsou, anebo jsou a nic mezi tím není. A proto je, proč my se třeba všichni mý příbuzní, proč vás nikdy nepozvu na zkoušku, prostě to nejde. Buď herci jsou, buď diváci jsou, anebo diváci nejsou a není nic mezi. Říká se hezká věc, že zkouškama se musíte protrapnit. Děkuju, že tohleto herci takových men riskovali, protože bez práce prostě není výsledek. Já bych za chvíli ukázal jednu věc. My jsme se dostali při tom úkolu minule docela zajímavé věci a to je, vy jste hezky o tom i psali. Míla dostane pak mnoho připomínek od vás, nebo to Lenka Bočková časem je vysloví, že důležitý takzvaný fokus nebo objekt zájmu. To už jsme si trošku možná připravili, nebo to budu za chvíli trošku režírovat, v čem spočívá objekt zájmu. Když se kouknete, kdybyste si dokázali teďka při tom streamu, o tom časem otevřít text, tak se uvidíte, že málo kdy jaká věta je určena, komu ta věta patří. V současné chvíli, když přijde i generál s generálovou, já jsem samozřejmě zvolil takový místo, kde jsou všichni, tak vidíte, že najednou na jevišti je 7 lidí. To znamená, že ve své podstatě máte včetně diváků, což potom, kdy padla jakákoliv konvence divadelní, tak to musíte brát jako partnera hereckýho, ať tak chcete nebo nechcete. To znamená a něco, co je ven, tak máte jako herec v tuhletu chvíli 6, 7, 8 možností, kam říct tu větu, jakoukoliv. A samozřejmě se říjte nějakým citem, ale můžeme si pak ukázat časem, že to nemusí být nutně cit, že to je věc, která právě vzniká na zkouškách, která je přímo interpretační a jde dokonce, snad nám to ví, já myslím, že nám to vyjde časem, ten experiment, uvidíte, že to dokonce mění i veškerý charakter toho, té postavy. My, když jdete na film, že jo, tak ta kamera různě jezdí, přibližuje se, oddaluje se. Tohle právě na činoherním divadle dělá ten fokus.
Já si tady hraju nějak blbě s tuškou. A myslím, že ani vy jste jí nevěnovali do této doby úplně velkou pozornost. Nicméně ve chvíli, kdy vám začnu něco říkat a začnu si s tou tuškou hrát takhle a koukat na ní a něco vám furt říkat a představovat si, že něco je, v tu chvíli já dám té tušce obrovskou pozornost a vy jí máte se mnou. Zkrátka je fakt ten, že vy vidíte to, co vidí hercovi oči. Herecký oči jsou jedno z nejdůležitějších věcí, co na jevišti je. A my jsme si to mohli velmi bolestivě v Kašparu uvědomovat, ale vlastně jako v něčem krásně, když si vezmete Honzu Podsmíšila, který vlastně nemá gestu svého těla. A to, co my můžeme se vztahovat tělem, on vlastně dokáže pouze těma očima. Že vidíte, jak oči. A přitom není rozdíl přece mezi Honzou Podsmíšilem a Petrou Špalkou v tom, co dokáže vyjádřit na jevišti. Ty oči mají obrovitánskou moc. Oči a pak samozřejmě slovo, což by potvrdila Milena Štejmaclová, velice ráda bude kejvat. My pak se těšíme, že si tady zasedne, až přijde u Gambers Rappers a řekne jim, jak špatně vyslovují svoje texty do mikrofonu. Děkuji. Za chvíli dojde k tomu kolu. Teď si zkusíme teda s tím fokusem. Já bych poprosil, že bychom se, jak říkal Mára Pospíchal, ten sen, jako pan Nastrik, že by tady zůstal teda jenom Petra Špalková, Míla a Mára. A pojedeme, je to krátká věc. Já budu tady. Já si takhle sem nezalezu. Jsou to... Nezabírejte mě zady, mě vždycky hrozně vylejzá. Ale to je z toho, jak nemám už ty další kalhoty, jak říká, otevřte ty obchody. A Máro, půjdem první ten, a zkusme teď, že by to nepatřilo nikomu, že přemýšlí na tom on sám. A nepatří to ani Mílovi, ani jo, Petře, jenom že to zkus to říct pro sebe, jo? Dejte mu teda, vždycky je nutný, když spouštíte hereckou akci, nezačínat přímo tou hereckou akci, vždycky musíte pár replik před tím, abyste ji jako navázali, je to tak ve střihu, ve filmu. Tak jestli, prostě já nevím, kde, já nemám... Vadím ti? Jo. Cože? Jestli ti vadí, že tady čekám s tebou, mám mít čekat dolů do haly nebo ven, na ulici, na ten vítr, to bys chtěl, abych odsud vypadla, aby si mohl konečně odpočinout. Už se konečně rozhodni. Ale já jsem rozhodnutá, čekám na něj tady, dokud nepřijede. I bych měla čekat Bůh ví jak dlouho, třeba do příštího roku. Ne, tak nahlas, prosím vás, už jsem skoro spál. My jsme vás vzbudili. Uprostřed snu. Hezkého snu. Vedle mojí postele se tyčela překrásná žena. Pozorovala mě a oběma rukama si uvazovala na hlavě turban. A ty bílé pruhy látky se jí zamotávaly tak záhadně, že i když jsem dával docela velký pozor, vůbec jsem nedokázal pochopit, jak ten turban drží na hlavě. A ta žena si s velkou trpělivostí začínala ty pohyby, ty jemné, nepřekonatelné pohyby, znovu a znovu. To je velmi jednoduchý sen. Poslouchám vás. Děkuju. Máro, druhá varianta, že jelikož je to ženský sen a ženy jsou takový, vždycky ti rozeberou ty sny víc než ty chlapy, že by se s tím obrátil na Petru, že bys to říkal jí, aby ti pomohla vysvětlit ten sen. Jo, jo. Jo? Jsem rád, že jsi vybral zrovna tuhletu repliku, kde se mi ty slovíčka je tam jezdí jak na horský dráze. Maru, ale on, jako, já nevím, oni to jednou četli, ale myslím, že přesně nevím, co tam je. Ale už si možná všimli, když to jede po Je to veselá bída, no. Tak pojďme ještě jednou. Vadím ti? Cože? Jestli ti vadí, že tady čekám s tebou, mám jít čekat dolů do haly nebo ven na ulici na ten vítr? To bys chtěl, abych odsud vypadla, aby si mohl konečně odpočinout? Už se konečně rozhodni. Ale já jsem rozhodnutá, čekám na něj tady, dokud nepřijede. I kdybych měla čekat Bůh ví jak dlouho, třeba do příštího roku. Ne, tak nahlas, prosím vás, už jsem skoro spál. My jsme vás budili. Uprostřed snu. Hezkého snu. Vedle mojí postele se tyčela překrásná žena. A oběma rukama si na hlavě zavazovala turban.
Ty bílé pruhy látky se jí zamotávaly tak záhadně, že i když jsem dával veliký pozor, vůbec jsem nedokázal pochopit, jak ten turban drží pohromadě. A ta žena si s velkou trpělivostí začínala ty jemné pohyby, ty nepřekonatelné pohyby, znovu a znovu. To je velmi jednoduchý sen. Poslouchám vás. Děkuji moc krát a dáme si třetí variantu, že přeci jenom odehráváme to na konci 60. let, kde byla velmi šovinistická společnost. A zkusme, my hodně hrajeme asi v průběhu toho trošku na to, že Madeleine je pouze jakýsi objekt zájmu těch lidí. Že to, co je spojuje, je její příběh, zda odjede nebo neodjede. Omluvte Marka, nebo mluvím to, ale jedna věc, která je hrozně těžká na herectví, je, že pokud jedete těžší monolog, kde nejsou obvyklá slova, jako třeba tohle, zdoplete ty pruhy lávky a podobně, a jedete ho po třetí nebo po čtvrtý, vy vlastně nevíte, jestli už jste tu repliku řekli nebo ne, tu větu tam. V tom je to, to znamená, je to těžší a těžší pro ně, proto trošku dáváme mezi tím jako pauzy. Tak, Maru, takže třetí, pozvi si Mílu a je, patří to jemu. Že Mílovi, jo? Patří to jemu a buď trošku naštvaný, že vám do toho ta žena leze. A ta mě nezajímá. Přesně. Leze nám do toho. Pojď, ano, do toho leze. Tohle to je mezi chlapama. Vadím ti? Cože? Jestli ti vadí, že tady čekám s tebou. Mám jít čekat dolů do haly nebo ven na ulici na ten vítr? To by si spřál, abych odsud vypadla, aby si mohl konečně odpočinout. Jsi konečně rozhodný. Ale já jsem rozhodnutá. Čekám na něj tady, dokud nepřijede. I kdybych měla čekat Bůh ví jak dlouho, třeba do příštího roku. Ne tak nahlas, prosím vás. Už jsem skoro spál. My jsme vás budili. Uprostřed snu. Hezkýho snu. Můžu? Vedle mojí postele se tyčila překrásná žena. Pozorovala mě a oběma rukama si na hlavě uvazovala turban. A ty bílé pruhy látky se jí zamotávaly tak záhadně, že i když jsem dával velký pozor, vůbec jsem nedokázal pochopit, jak ten turban drží pohromadě. A žena s velkou trpělivostí začínala těmi jemnými, nepřekonatelnými pohyby znovu a znovu. To je velmi jednoduchý sen. Poslouchal nás. Stop. Tak, tento jsou tři možnosti. Jak vidíte, myslím, že třeba ten třetí, tenhle ten, zcela jasně charakterizoval nějaká strika. A my jako vedeme diskuzi, co je lepší. Takže schválně je to pro vás takový drobný úkol, nebo drobný. Tak, uděláme velký. Velký úkol do příště napsat nám právě, jaká z těch tří variant je pro vás ta, dejme tomu nejpřesnější, a proč. Všechny tři jsou nějak různě, prostě mluví o Astrikovi. Tak nás to tak zajímá. Děkuju moc. A tohle to jenom vidíte, že skutečně nemáte v tom textu napsaný, kam směřuje ta replika, ale jak naprosto zásadně mění vyznění té situace. Děkuju. A teď, kolik máme čas? Juj! Tyjo, dneska to bude dlouhý. No jo. Tak prosím vás, abych poprosil kolegy, herce, že teď budou otázky. A možná, že budou i na vás, já nevím, já jsem je nečet. Lenka Bočková nám bude dávat otázky. Pojďme na jeviště, že my tam natočíme kamery. A dáme si vyřešení starého úkolu. Já a dostanete otázky, pak si dáme reklamu a pak budeme pokračovat dál. Tak nejdřív otázky. Tak, nejdřív otázky, protože jste tady všichni, tak. Jako beru červený, jo? Zuzana Smereková, nejdřív otázky na herce, jo? Pak mám dvě otázky na herce, dvě otázky na režiséra. Paní Zuzana Smereková se ptá, jak a kde se učíte text, pokud to není nějaké vaše tajemství? Kdo? Martina Prášilová, tady zvykla moderovat. Kde a jak jsem zvyklá se učit text, jo? Já asi díky tomu, že jsem matka sedmiletého syna, tak asi nemám určité místo, kde a jak se učím. Je to velmi jednoduchý. Ve chvíli, kdy mám chvíli, čas a místo, kde jsem úplně sama. Takže
Někdy se mi stane, že si vytvořím okruh veřejné samoty, jde Stanislavského v autobuse a učím se to v autobuse. Někdy je to ve vaně, když se mi poštěstí. Někdy je to dokonce i na toaletě, když se mi poštěstí. Jsme viděli uměli. Takže kdykoliv, když mám pocit, že jsem sama. Či někdo? Já to mám stejně, že není pracovna, není ateliér, je to prostě všude, takže po ulici jdeš a děláš takový věci a tak různě, no. Kdy fáze? Fáze, jaký fáze? Jo, moje, ne. Mára měl krásný takový jako monolog o tom, v jakých fázích se nachází jeho herectví, takže se třeba vyšplhá u stolu, když se ještě čte jako až do fáze 4, jakože to je jako takový vrchůlek jeho, ale pak se jde na jeviště a zase mu to spadne na dvojku. No, když jsme nejsilnější a tady je to pak jako tady to jde dolů. No. A to se tak různě proměňuje a já se učím text prostě všude, kde se dá. Teďka máme výhodu, že vlastně zkoušíme s manželem, takže si to jako můžeme říkat doma, no. No, takovýhle text opravdu asi nejlíp doma, protože to je slovo, teda věta. Ale když jsou třeba monology nebo tak, tak hrozně ráda venku. Že si to jako trošku do té hlavy dám a pak zachůze. Zachůze se mi hrozně dobře učí text. Tak kdekoliv, ale jinak, jako, jak říká tady paní Milena, tak nejlepší je to třeba, když chcete si koupit maso v řeznictví a říkáte si, mlečky, prosím, říkáte, promiňte. Takže dám si 10 kašunky. Můžeme dál. No ještě a tak druhá otázka na herce, protože my jsme v prvním díle prozradili, že tady máme takový demokratický, takovou pospolitost demokratickou a můžete si vybrat, jestli roli přijmete nebo ne. Tak tady paní Zuzana se ptá, jestli jsou pro vás při přijímání role důležití spoluhráči. Zda se rozhodujete na základě toho ostatního obsazení. Jestli o tom chcete mluvit. Ne, já se směju, protože zrovna u téhle komedie je to opravdu legrační důvod, jako, protože to jste v tom prvním díle jste pochopili, že ano, ano, kdo viděl tabuli Fajvanu Kolce, ano. To bylo opravdu liché, ale jo, jako jo, tak ale zase v Kašparu v podstatě není možný, že by člověk se odstnul s někým, s kým vlastně by jako byl nerad, to ne. Takže zatím jsem to nepovažovala za nutné o tom nějak extra uvažovat. Někdo, kdo je proti? Nebo do jiného názoru? Já tak jako různě hostuju po různých divadlech a je to pro mě jako vlastně jedno z těch zásadních kritérií. Prostě první je asi text, mě musí zajímat, ale vlastně možná to složení té partičky herci plus režisér, který je tam plně zásadní postavou, tak vlastně i když třeba si ten text přečtu a na poprvé mu buď nerozumím, nebo mi připadá složitý, nebo se mě tolik nedotkne, ale že jako je dobrý složení těch lidí, tak je to zásadní pro mě. No a já jsem do tohohle naskočil trošku později, takže Filip musel zamknout na první zkoušku divadlo, aby nikdo nezdrhnul, že jo, takže ano. V prvním díle jste viděli tam. Já se ohlasím se vším, co jste řekli. Já nemám příspěvek originální žádný. Tak dobře, tak přijdeme k otázkám na pana režiséra. Aha. Tak, minule jste mluvil o tempu, ptá se Agáta Renotier. Minule jste mluvil o tempu a rytmu představení. Mohli byste to nějak rozvést? Udává tempo a rytmus představení scénář? Nebo je to více na režii? Tempo do jisté míry asi je režie. Je věc režie. Co se týče rytmu, když se kouknete Agáto Renotier do scénáře nebo dokoliv, uvidíte, že ve většině scénářů se naznačuje jistý ten rytmus třeba chvilkama ticha. Co se ale jinak týče, pro mě zásadní, a mohla se to vědět i při tom velkým větí v tom prvním, rytmus je podle mě se určuje situacema, které jsou ještě dramatickýma situacema, to znamená, že jsou to skupiny, do kterých vchází here nebo ta postava a má nějaký záměr. A vstupuje druhá postava a má celá jiný záměr. A dokud se to nějak nevyřeší, nějak se spolu trošku nepřetahujou a nějak to neukončí, tak to je jedna situace dramatická. A ta má ještě mikrosituace. To znamená, to jsou zase části té dané situace, kdy jedna z těch postav musí přeměnit svůj postoj uvnitř té situace. A tyhle ty drobné věci, tomu říkám, to si představte, to jsou jak takty. A ty takty můžou mít každá úplně jinou, dejme tomu, rychlost, ale střídání těchto taktů nám určuje rytmus dané inscenace a tempo je to, jestli zvolíme, třeba u terasy je velmi těžké nastavit to tempo. Je to jako když byste v notách četli zápis ze středověku, kde vidíte vlastně jenom melodii, ale nevíte, jestli se to má hrát rychle nebo pomalu. Je to něco, co zase odpovídá žánru, pokud vy si stanovíte, že budeme... Je to třeba zvláštní, terasa se hodně vykládá, hodně hraje jako třeštěná komedie,
pak asi budete se snažit být jako velmi rychlý v tempu. Pokud byste si řekli, že to je magický realismus, tak zřejmě malinko to tempo jako zbrzdíte. To znamená, rytmus a tempo jsou dvě jiné, jsou dvě různé věci. A takhle nějak asi zhruba bych to popsal. A pak druhá otázka se týká pohybu na jevišti a to, že scénář většinou že udává jen ty nejzásadnější pohyby, jestli plánuješ nějak možné přesuny, pohledy, co by mohly znamenat, nebo jestli to spíše o pocitu? No jasně, no tak je to o citu, je to samozřejmě kde jde. Když děláte Sen noci svatojánský a vymyslíte si, že jediným vybavením jeviště je závěsná šála, no tak ten pohyb pak vedete tímhle tím směrem. Je to samozřejmě věc režie. Pohyb je vždycky věc režie. Určitě bychom zvládli terasu téměř odehrát, možná i, že by se moc jako ani tam nechodilo, ale to pak je trošku nuda, že přeci jenom to tempo taky děláte těma přechodama, různým střídáním. A pak samozřejmě volíte, jak kdo vám to hraje, že jo? Když máte třeba... Já jsem chtěl, aby jsem dneska přišel Štěpán Coufal, něco vám pak ukázal. On má, je chabrus na lokty. No, tak asi, když budete dělat se Štěpánem Coufalem, tak budete vědět, že je chabrus na lokty, no. Tak podobně. Takže když někdo je chabrus na kolena, tak ho nenecháte moc padat na kolena. Takže pak hodně ovlivňuje samozřejmě ta jistá kondice herce, taky to, ty věci. A to, co si postavíte na jeviště, tak asi tady, když máme takhle ostrou hranu, tak se tady nebudeme strkat v tohletom prostoru do ramen, protože by hrozil úraz, tak je to tak jako citu a co samozřejmě si nějak řekne ta věc, i ten žánr samozřejmě. Tak. Děkuju. Tak. Řešení úkolu. Řešení úkolu z minulého dílu. Mílo, teď je to na tobě. Tak. Teď to dostaneš. Z naší množiny odpovídajících se nám vykrystalizovaly tři dámy, které s námi drží krok od prvního dílu, respektive od druhého, od kdy se začal odpovídat. A to jsou teda Zuzana Smereková, Jana Nováková a Agáta Renotier. Ty odpovědi byly velmi jako detailní, takže je nebudu číst jako celý všechny, ale tak to jako zobecním, v čem se vlastně dámy jako shodly. A to je to, že vlastně otázka byla, co by měl, nebo kam by měl Etienne zaměřit svou pozornost jinam, než bylo viděno. Tak je to vlastně, shodli se na tom, že chápou, že samozřejmě Etienne vnímá přítomnost ostatních lidí v místnosti, ale že by měl víc řešit jeho vztah a nastalou situaci vzhledem k Madeleine. To bys měl jako víc fokusovat, než sledovat paní generálovou, jak krokuje a tak dále, ženu z agentury. Tak na tom se dámy shodly. Máte samozřejmě naprostou pravdu, dámy. Děkujem. A my si dáme reklamu a po ní uvidíte, jak jsme se v té dané věci, na co jste se dívali minule, posunuli po týdnu, kam jsme dospěli. Takže pozor, reklamy a pak hned na život tady, strana 1 až strana 10. Děkujem. Za 2 minuty nazpět. V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo internetové vysílání. Žádné zprávy o covidu, dopravě a počasí. Jen dobrá muzika, zajímaví hosté, vaše otázky a naše odpovědi. Obsah vysílání má moderátor zcela ve svých rukou. Osobitost každého z nás tvoří základ rádia Kašpar. Moderátorské bloky stylově rozlišujeme. Dopoledne převažuje pozitivní energická hudba, odpoledne dostává prostor hlavní host. Novinkou jsou nočky, které vysíláme před půlnocí. Mluvíme a klábosíme, čteme z knih, procházíme historií hudby, literatury i divadla. Rádio má na svých stránkách i archiv, takže vám nic neuteče. Na stránkách radiokaspar.cz najdete vysílací program, archiv i možnost naladit si nás živě. Rádio Kašpar, čirá radost. Posloucháte rádi Rádio Kašpar? Máte dvě možnosti, jak nás podpořit. Buď to si zakoupíte dobrovolnou vstupenku v hodnotě 100 korun a tím jednoduše přispějete na další vysílání i provoz divadla v Celetné. Nebo si zakoupíte takzvaný dárkový poukaz na představení spolku Kašpar. Ať už na jedno, na dvě, na tři, na čtyři, na pět. Ano, třeba i na šest. Záleží pouze na vás. Odkaz na dobrovolnou vstupenku anebo dárkový poukaz najdete na stránkách divadlovceletné.cz anebo radiokašpar.cz. Mockrát vám děkujeme. Tak doufám, že jste se vyčurali, už je to tady 1 až 10.
Dostal jsem tady hrozný CRS od Míly, že jsem prostě, že to je faul, jsem hodil přes palubu. Ano, já jsem mu řekl, že to má takhle hrát, takže je to za mnou. Uvědomil jsem si to doma kajuse a zkusíme, jak to bude vypadat teďka. Můžem. Nechceš jabko? Ne, děkuju. Nemáš hlad? Ne. Co je nového? Nic. Když není nic nového, tak proč ty noviny čteš? Nechceš kávu? Ne, dnes ne, děkuju. Jdeš odpoledne pryč? Ne. Zůstaneš tady? Ano. A ty? Já odcházím. Odcházíš? Ano. Na dlouho? Navždy. Kdy jsi si zvládla zabalit? Dnes v noci. Neslyšel jsem tě. Spal jsi. Na co čekáš? Jak to myslíš? Proč nejdeš? Někdo pro mě má přijet. Někdo pro tebe má přijet? Ano. Kdy? Brzy. Má ti zavolat sem. Kam chceš, aby mi zavolal? A v kolik? Crr! Teď. Crr! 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 Ano, hlo, prosím. Ano, tak to je dobře. Tak dobře, ano. Já taky. Kdo to byl? On. A co? Výjíždí, až bude dole zatroubí a já se běhnu. Zatroubí, ty se běhneš. Ano. A je to vážné? Ovšem, že ano. Nevěřím ti. To je nejedno. Mohla jsi mi to říct dřív. Proč? Z mnoha důvodů. Například? Například si sám takovýhle byt nemůžu dovolit. Měla se upozornit realitní kancelář. Upozornila jsem je. Najdou jiné nájemníky. A kdy se přijdou podívat? Jsou tady. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, pane. Nenechte se učit, jenom si prohlédneme byt. Madam. Madam. Pane. Madam. Předpokládám, že jsme v obývacím pokoji. Ano. Říkala jste něco o 52 metrech čtverečních. Přesně. 52 metrů čtverečních. Koberec je jako nový. Je tu 2 roky a tak se dá říct, že koberec je zcela nový. Je tu veškeré vybavení velmi komfortní. Je 48. Vše jsem osobně přeměřila. Na měřiče se studuje. Mám školení. A krb? Všem. Dá se v něm rozdělat oheň? Samozřejmě. Dovolíte? V dnešní době je to samý falešný krb. Tenhle ne. Dovolíte? Těhle moderních domech není pořádný tak. Je to ústřední topení. Ve všech místnostech je odvětrávání. Dvojitá okna, nákladní výtah, šachta na odpadky. Ložnice? Samozřejmě, madam, i s koupelnou. Ticha.
Velice tichá. Zůstaňte tady, půjdu vedle a zaťukám. A vy mi řeknete, jestli to bylo slyšet. S radostí. Slyšela jste? Ne. Ťukala jsem dvakrát. Nic jsem neslyšela. A vy? On také ne. Běžte do ložnice a zavouchejte. Uvidíme, jestli něco uslyším. S radostí. Bouchala jste? Ano. Bušila jste silně? Velmi silně. Máte pravdu, je to velmi tiché. Hromosvod? Myslím, že je vedle. Vy to nevíte jistě? Tak mohu se poinformovat, přiznávám se. Podívám se do ložnice a do popel. Jistě, madame. Kam půjdeš? Do Benátek. Do Benátek? Tak já jsem si je nevybrala. Budeš v Benátkách žít? Nemyslím. Benátky jsou krásné, ale žít bych tam nechtěl. Ty je znáš. Vůbec. Ložnice nemusí být velká a ta pastěli věcí v kusu. Nám na barvě nezáleží. Postel tam zůstane a stůl také. Je tam spousta uložného prostoru. Mluvila jste o terase. Jistě, madam. Tudy prosím. Je z ní ničím nerušený výhled. Terasa je na bytě samozřejmě to nejdražší. Samozřejmě. Slunce tam svítí po celý den. Znám ho? Ne. Mohla jsi mu říct, aby pro tebe přišel nahoru? Nechtěl. A já? Co ty? Kde budu bydlet já? To je tvoje věc. Objednal jsem víno, má přijít příští týden. A co pošta a dřevo ve sklepě? To je na tobě. A co naše věci? Jaké věci? Knihy, gramofon, všechno, co jsme koupili společně. Zabalila jsem si oblečení, zdaleka ne všechno. Toaletní tašku, fotografii rodičů, šperky, hodinky, boty. Zbytek ti nechám. Talíře, povlečení, příbory. A co s tím mám podle tebe dělat? Co budeš chtít? To je moc pěkná terasa. Trochu nebezpečná pro děti. Ale my už máme děti velké. Už by ty sami už mají své rodiny. Vyloučené to není. Za stejné peníze jsme s manželem viděli takové hrůzy. Promluvím si s ním a pak se tu sejdeme. Šlo by to v šest? V šest, výborně. Paní generálová Dorozová. Madam? Madam. Tudy, prosím. Kde bydlí? Daleko. Jak dlouho mu potrvá, než se sem dostane? 20 minut, možná půl hodiny. Záleží na provozu, jestli je zácpa. Prší? Ne. Tak to bude těch 20 minut. Zácpa bývá, když prší, zvlášť pátek. Je dneska pátek? Čtvrtek. Ve čtvrtek, když neprší, zácpa není. Stejně tak v pondělí. Co má za auto? Alfa Romeo. On je tam? Ne, proč? Benátky, Alfa Romeo. Z kterého roku je to Alfa Romeo? To nevím. Znáš ho dlouho? Několik měsíců. Víš, kde bydlíš? Bydlíme? Ano, několikrát mě doprovázel. Autem? Ano. Takže cestu zná. Ano. Jak se jmenuje?
Už je tady? Ne. Kam jdeš? Počkám na Niru. Proč? Už mě rozčiluješ. Co když nepřijede? Ty doufáš, že nepřijede? Nedoufám vůbec nic. Neznám ho. Nevím, jestli drží slovo nebo ne. Přijede. Telefonoval mi, že vyjíždí. Bude to každou chvíli podle provozu. Jsi si jistá, že to volal on? Tak, samozřejmě. Poznala jsi jeho hlas? Ano, poznala jsem jeho hlas. Má výrazný hlas? Znám jeho hlas. A co určitě lhal? Řekl ti, aby ses připravila, že pro tebe přijede, ale ve skutečnosti nepřijede. Proč by mi telefonoval? Co musí zeptat jeho. Co to? Prosím? No říkal, že nahoru nepůjde. Jak to tady takhle, to jsem to napadlo. Děkuju, dobrý, to jsem zase já. Děkuju. Tak, to pěkně. To bys toho zasloužil potles, doma si zatleskejte, děkuju. Ale, takže to je, berte jako takový náš deníček. Můžete srovnat, ten rozdíl myslím, že je diametrální. A můžete si říct, jestli je to lepší, horší pro vás. Uvidíte. Já bych poprosil, Marti, můžeš mě doběhnout pro Tomáše Stolaříka. Děkujem, Petře, děkujem moc krát. Jo, Tomáš je tamhle, vem to mé meče. Já vám chci ukázat jednu věc. Totiž, ono se má za to, že v divadle se chová je jako realismus. Chtěl bych ukázat jednu věc. Já jsem přišel na tenhle ten příklad, že je realismus úplná, že to nefunguje. Že totiž realismus se pěstuje v těch seriálech typu Ulice, Ordinace v růžové zahradě, protože samozřejmě doma furt 10 let něco vymýšlet, že jo. Takže tam pomalu plyne ten realismus. Ale tyhle ty seriály vám neukazují herecké umění. Ty vám ukazují lidi, kteří jsou strojem na reklamu. Zkusím vám ukázat, proč je herectví tak jako složitá věc. Tak, to, co vidíte, pánové mají meče. A my si teďka zkusíme představit, jak by v reálu vypadal souboj dvou šermířů. Je to na krev, no to je jedno, je to prostě, není to rozhodně sportovní šerm. Tak, pánové, zkusme si představit, zkusme si vžít do toho, že skutečně je to reálný souboj, jo? Že nejste na jevišti, úplně na to zapomeňte, pojďte. Tak, děkuju moc krát. A teď si vemte, že tenhle ten souboj, máme zprávy v různých listinách o tom, že podobný šermířský souboj mohl trvat taky 20 minut, po kterém jeden z těch mužů odložil zbraň a odešel. Nuda. A tohle je realismus. Tohle bylo realistický. Nuda. Proto přistupujeme v historickém šermu, ve scénickém šermu, k tomuhle podobný takzvané reality. Vemte si, že třeba Míla je v Macbethovi, jak... Pojďme ukázat, jak vlastně vypadá ten šerm, který vidíme na jevišti. Pomalu. Pomalu, chvíli, jenom to vidíte, ten rozdíl, budeme vidět hned. Tak. Děkujem, stop, úplně stačilo, pánové. Tady vidíte to, že... Děkujem, ať přijde kolega Meduna. Ještě. Tady vidíte to, že... Naschánou. Že to, co herec předvádí na jevišti, je zkomprimovaný život. A jako stejně, když komprimujete hudbu, musíte přijít přesně na to, co máte ořezat, tak abyste se vešli do toho, do toho zipu programu, nebo co, jak to je. Tak my vlastně se snažíme nějak logicky, nebo herec se snaží za ty zkoušky najít to, aby vlastně jeho počínání mělo nějakou pravděpodobnost a logiku. Byť není realistické. To, co vám trvá, než když vám někdo oznámí, že vám někdo umřel, než se rozpláčete, všechno musí být mnohem rychlejší. Veškerá jeho psychika musí fungovat rychlejc a přitom vy musíte mít dojem, že je to realismus, že to je realistický, ale není. A to je to, proč jsou zkoušky 6-8 týdnů. To, co se hledá, to, aby celá ta komprimace
pro vám přišla jako realistická nebo jako přesvědčivá. Tak to je taková lehká odpověď na to, co ty umělci tam těch 8 týdnů dělají. Snažíme se prostě zkomprimovat realitu. Poprosíme Honzu Medunu, máš i kamarádku sebou, tak ještě si vezme kamarádku. A já, jak to máte v těch pořadech, já bych vám ukázal domácí cvičení, je docela dobrý pro herectví, ale je dobrý pro fotbal, je dobrý pro všechno. Je to věc, kterou uděláte v prváku na damu a mně nepřijde vůbec blbá, oba rozumná, protože... Já nemám damu. Nemá damu, vošku, ale to zvládne taky prvák. Jestli má vošku, tak došla holka někam do druháku na damu, takže můžeme... Teda do druhého měsíce na damu, jsem chtěl říct. Děkuju. Ty umíš podpořit. Já přesně. Herci jsou křehké duše. To, co teď vám se můžete zkusit doma, je to o tom, že musíte dobře znát svého partnera. Protože pokud nechcete, aby nedošlo k chybě, každý představník se vyvíjí, jsme oproti filmu. Každý herec, stejně jako když jdete do divadla, tak něco špatného snět nebo něco dobrýho snět, zamiloval se nebo je smutný, domů umřel, nebo naopak se mu někdo narodil. Trošku měl strach, tak si trošku dá o fernetíček víc, nebo naopak přestane pít, přestane kouřit, je nervózní. To znamená, každý představí není na milimetr stejný. Je to vždycky o malinko jinde jinde. A vy musíte dobře číst toho partnera, protože pokud on má v dialogu nebo v něčem jako udělá ten úkrok o trošku, takzvaně úkrok o trošku stranou, musíte se snažit se ho dorovnat. Nemůžete jet zatvrzle svoji linku. Pak by vám to znělo, nebo do hlediště by vám to připadalo, že ty dva lidé vlastně spolu nekomunikují. Tak je to jako jednoduché cvičení. Honza Meduna povede, pojď na hlas, ať to chytnou ty zběr, ať nemusíš mít mikrák. Co mám říkat na hlas? Nejenom co děláš, pojďte, vy už jste si to připravili. Musíš mi to vysvětlit. Jo, no, ja, no. Tak prosím tě, Martino, kdybys byla tak hodná a pomalu takhle šla, a já se k tobě citlivě napojím tak, aby aniž bys třeba nějak bych narušil tvůj krok, jo? Ano. Dobře. Pojď. Ani dvou. Napojím se. A ty furdi, ty furdi, Marti. Furdi. Ten napojím na holku. Furdi, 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 Honza. Ano, cvičí ten druhý. Takhle. To je ono. A teď Martina trošku zpomalí, půjde a třeba se zastaví. Třeba si začne couvat, to už je jako, to už je těžší, ale... Au. Vidíte, no. No a takhle furt dál okola. Je to hrozná blbost, ale ona jako funguje. A když vám to dobře půjde doma, tak pak můžete třeba zamachrovat na nějakým plesu. Nedržte se, to bude zdržení. Můžete zamachrovat při nějakým plesu, při nějaký DJ Nestovský, nazdarný necťák, při nějakým jeho pěkným... Co, Deep House, tak můžete jít. Děkuji moc krát, přivejte Gambers Repress. Ano, prosím. Tak jestli můžete, prosím, začoudit, kluci by si dali nástup. Jo, jestli se začoudí a... Junkie, ať se nám přijde. Děkuji. Samozřejmě na téma herci bychom si mohli povídat hodiny, pokud byste chtěli, by byl někdy zájem, tak třeba bychom časem mohli udělat i nějakou podobnou sérii videostreamů o tom, co je herecká práce. Není to rozhodně věc, která se dá vysvětlit za nebo popsat všechny její niance. Je to tom samozřejmě nejdůležitější. Můžete se snažit v scenografii, můžete se snažit v kostýmech, můžete se snažit v hudbě, můžete mít výborný text, můžete mít strašný text, ale to, co s představením dělá představení, je vždycky herec. Vždycky. Můžete mít výborného režiséra, který ale pak vždycky dokáže z průměrného herce udělat maximálně dobrýho herce, ale nikdy to nepůjde vejš. Herec je základ, je pilíř, zkoušky jsou ty nejdůležitější věci, takže promiňte, že jste se možná dozvěděli mnohem víc, zkusili jsme udělat nějaké věci, které jsou zajímavé pro mě k terase. Mluvíme furt o tom, jak je herectví moc hezká jako disciplína a já bych za chvíli chtěl přivítat kolega D. Jankovský. Ano, já bych chtěl přivítat, pojď Honzo, bych chtěl přivítat člověka, který je pro mě, podívejte, tak já musím dojít tady pro... Tak. Pokud bych byl v divadle, pokud... Nebo takhle. Samozřejmě, já jsem heterosexuál, ale moje srdce v divadle bije pro jediného člověka. To je Honza Jankovský. To je, pokud bych jako v divadle by byl život, tak já bydlím s Honzou Jankovským. Mě hrozně mrzí, že jsme nikdy spolu, nebo že nejsem nad tím tak bohatý, jak v podstatě dvou domech, ve kterém by Honza bydlel, protože my jsme spolu dokázali strašně moc věcí, jsme u divadla strašně dlouho. Junkie, no. Pojď sem,
ještě. To je Junkie. To je člověk, kterýho miluju. To je můj double. Čau. A jenom já bych Honzu poprosil, aby vám popsal, že divadlo nemusí být jenom bezpečná práce. Může být velmi nebezpečná, bohužel velmi. Junkie, všechny tvoje zranění z divadla. No, tak já mám jenom dvě vlastně takový zásadní. Ale zásadní. Jedno je vypíchnutí v oko. Kvůli spolku Kašpar? A to není kvůli spolku Kašpar, spíš kvůli únavě materiálu. No, a při, a kdy se jí to stalo? Druhá je tady ta chrča, co mám tady na rameni. To je zase Meat Factory. Ano. No a tady to oko, to je, nevím, 8 let zpátky třeba. Ano. 8 let zpátky. Na Hradě Kašper. Na Hradě Kašper se spolkem Kašpar. Při Cyranovi. Cyrano z Bergeraku, já tam hrál Valvéra. Tak nějak souboj, kamarád, kolega Martin Hoffman podo mnou dělá kotoul, já mu škrtnu v obotu. A jeden ten projektil prostě šel do očíčka. A druhé Meat Factory, souboj, V režii Filipa Rukolse. No. Já jsem si nejdřív říkal, jak úplně. Už tam funí, co tam dělá, tyhle, to ruší konec, debil prostě, co tam dělá, jako. Já tam dejchal, že úplně zelený, jako, pak jsem vstál, Filip viděl, že mám ruku někde jinde, než bych jí měl mít, no, tam tak prostě stane se. Honza Jarkovský, bohužel, on ručí za svoje výkony životem, vlastně trošku. On se skutečně, on je tak dobrý, až že se dokonce obětoval, to divadlo. Můžeme Gambers přijít? To je jasný, to je jasný. To jsou moji kamarádi, to jsou Gambers Rappers. Jsme Filip, Tomáš, Jirka a Kuba. Ty vole, má to úplně boží nový kostýmy, kluci. Hele, protože kluci tady měli být ve středu, ale jak jsme řekli, kvůli covidu jsme a kvůli karanténě Radky jsme přesunovali ten díl o kostýmech až na pátek, tak kluci pak nemohli. Takže je trošku, plníme lehce dluh. A no si povídejte, já mám tohle. A jenom, že kluci vystupují v kostýmech. Kluci jsou kapela Honzy Jankovskýho, to je Spořilov style, je to tak? No, není to úplně tak. Není to kapela Honzy Jankovskýho, jsou to Gambers Rappers prostě, já jsem jenom jeden z členů. A je to vlastně původně Měcholupy, Petrovice, je to tak, jižní město Spořilov. Ale já jsem a ještě Kuba Maroušek, samozřejmě, který tady s námi dneska nemůže být, to jsou Malešice. Je to jedna ze dvou mých nejoblíbenějších hudebních kapel a jsem rád, že tady je ve chvíli, kdy máme takový ten střed našeho pořadu. Od začátku i ke konci máme zhruba stejně daleko, takže kluci nám tady zahrajou. Hele, je to pro vás, ty kostýmy jsou pro vás hodně důležitý, že v nich vystupujete, nebo je to jenom frajeřínka? Tyhle, to je velká frajeřínka. Ale já nevím, ale to by mě říct jako Jirka s Filipem, protože já to z začátku nechtěl. A první, kdo vlastně s tím začal, jsou tady ty dva, který dělali úplně jako bláznivý jako repový představení a nakonec to prostě jako prosáklo až do Gambers. Je to pravda, no. My jsme tady vlastně s Filipem se začali převlíkat za ženskou a za instalatéra a za takový zvláštní jakoby role a vlastně, když jsme se dali pak dohromady, tak jsme to dali prostě jako jenom dál hloubš a až jsme vlastně šli profesionální cestou, udělali jsme takový overall. Já nevím, chceš tomu něco říct, Filipa? Chceme pozdravit Lucii Šperlovou, která nám ty overally ušila. Možná by se to hodilo spíš do toho minulého dílu, ale no, tak když už jsme u toho, no tak my to děláme proto, aby byla větší legrace vlastně. Žádná filozofie v tom není. A začali jsme tady my s Jirkou, protože jsme měli kapelu Eskalátor a všichni v té době jako rapovali o těch drogách a o tom násilí a my jsme vždycky přišli jako Brouček třeba, jsem měl tykadla a hráli jsme na takových jako mejdanech, kde na nás všichni koukali podivně a pak jsme se spojili dohromady a my jsme si to s Jirkou prosadili, protože jako komu by se chtělo být v civilu. Hele, to spojení Eskalátor, Projektil a Rivo, ty jsi mě... Divnej postoj. Takže ty tři kapely se spojily. Tři kapely v jednom, ano. A je to právě, takže je to trojnásový hypec v jednom. No. Ale to, co je zajímavé, je, že Projektil právě kdysi tady předskakoval v roce 2004. Předskakoval Syndrom Snob. Honza Jankovský se s hiphopem, se s rapem vrací sem na tohleto jeviště po 17 letech.
V tom je taky, proč tady jsou. A proto taky, že mám kluky strašně rád. Strašně. A aby to právě nebyl takovej hip-hop, tak proto máme taky takovýhle krásný kostým. Jo, rozhodně nečekejte žádný gangsta style, to nečekejte. Tak jo, díky, kluci, já vemte si svoje mikrofony, teď tady to je trošku složitější a... Drummers Rappers for you. Co? Dobrý večer. A má ho puštěný, ne? Ale máme několik písmů. Kostým. Ano, ano. Jako první zaznou písmě Žlutá trasa. Je z desky blbá sranda. A vypráví o tom, jak je nebezpečné jezdit trasové. Třeba na městí republiky. Takže volá prostě na muziku. Zdravíme všechny diváky a děkuji za pozornost. A to teď se nerad cestu lepo Praze. Na magistrátu Prahy léta heavy neděl show. Do plánu města pane sledři trasy místo dvou. Ta zelená je magická, červená je krásná. Ta žlutá není trasa, ta plitej kusy masa. Nevážíš si života, můžeš dostat propusko. Zažádáš si na Florenci a vyzvedneš na úzku. Karim je smíchov, jen stroj jedoucí vpředu. Dál tě čekají místa, o nich slušný člověk nemluví. Řádí tam patient. Náleží lužiny a prej zahrada rajská. Zavázaný oči, zličí dva si zločin. A než projdeš 100 bůlky, tak budeš na dvě půlky. Krajská patient zakuká i ve stanici Luka. A tam zabila muka, tam zažiješ muka. Dozví se věce, kterou se těžko vyrovnat. Proč se tomu místu říká zrovna invalidovna. Das ist nicht normal, tohle to jde. Prečo jsou v Prahe, na trase B. Kotělko v autě, zastřelte mě. Čuma kameruješ, čuma kameruješ. Jako malej žaloudek jsem jezdil státou v metru, navštěvovat babičku a agresivní tetu. Máma mýho fotra byla velmi vkusná paní, pocházela z Vinohrad, tam jezdili jsme za ní. S dokonalou lehkostí jsme cestovali áčkem, já jsem nosil bermudy a táta filil sáčku. Na tohle se nám líbilo, Praha je matkou měst. Malá strana Vltava, Praha je prostě blest. Jenže nenech se zbodnout, pak tady byla teta. Za tou píčou jsme jezdili až na konec světa. A pocházela z Květa, nikdy neměla kluka, bydlela v malém bytě někde na sídlišti Luka. A žaloval jsem otci, že mě jeho sestra bije, že když pojedem po žlutý, tak to nepřežijem. Žádný carpe diem, tohle bylo šmečko. Nejhorší trasa na světě je jednoznačně Bčko. Das ist nicht normal, tohle to ne. Prečo jsou v Prahe, na trase B. To tylko v autě, zastřelte mě. Čoma kameruješ, čoma kameruješ. Tam vystavěli metro, co? Plno lidí z heblo. Jo. Každý v Praze dobře ví, že Bčko je peklo. Dennodenně zbizí na týdelince člověk. Kdo si koupí lístek, je zároveň v oběť. Od Florence po Anděl, tak tam to ještě znám. Co následuje potom, tam bych nikdy nejel sám. Začal jsem lidi říkat, že tam prej i straší, že nejstrašnější ze všech je Smíchovský rád raží. Včera prej našli pravou lidskou kost. Ano. Stalo se to ve stanici zvaný Černý most. Řádí tam prej revizor, co si občas kousne, když se k tobě blíží. Hrajou na hlas housla. Ty si bacha na stanici Nové Butovice. Tam prej cestující žere v obří chobotnice. Horší jak Synice, je trasa B a basta. Tuhle trasu nezachrání ani sprejem pasta. Das ist nicht normal, tohle to ne. Prečo jsou v Prahe, na trase B. To tylko v autě, zastřelte mě. Čoma kameruješ, čoma kameruješ. Das ist nicht normal, tohle to ne. Prečo jsou v Prahe, na trase B. To tylko v autě, zastřelte mě. A čoma kameruješ, čoma kameruješ. Gumbus Rappers, baby. Dobrý kačer. Yeah. Děkujeme vám, děkujeme zároveň i spolku Kašpar, že nás sem dneska večer pozval. Bar Parma, přátelé. To je pro DJ Mara. Rozervaný šusťáky a rozlepený kecky.
kočky. Zpeč se zbytek piva, co šlo hned to prodá. Nemeje se, klepe se a říkají mu Tomáš. Americkou ulici zas kráčí Fetka z Delia. Ve Volkmenu reggaeton, dubstep a rockabilly. A pěstuje si zbytky fausů, co mu ještě zbyly. A vyhrožuje kolem jdoucí a volá za pily. A temným hvozdem na mníšecku leze zvláštní glok. Objímá tam smrky a zkoumá účinky hop. Přikryvá se kapradíma záclonkama z vlaku. Ganja Moan Marihuana, jeho jméno Jakub. A na hlasvaška v centru Prahy děsí lidi kolem. On smrdí acetóny, pohybují se jak golem. Já mi dog fucka Georgia, chtěl studovat Harvard. A nakonec skončil jako barman v baru Parma. Jelko daleko nejčistí zboží, na jeho Prahy opět se vaří. Štěpně se množí, je to fakt boží. Chtěl by si zažít, co umí to prší. Krysel jak sklo, musíš to znát. Vyvádět rejdit, budeš se smát. Doktorát z chemie, produkt je top. Lepší už takže než jen přes můj hrob. Vysaj strop, furt musíš jet, furt musíš schánět. Tenhle ten fet, je starý kmet, hojivák zbet. Měl to pod kontrolou, jenže se splet. Kokainy pro děti, nech ležet sníh. Už o tom přemýšlet, jen co ty hříš. Sečátek žní, vyražnej. Dostaneš vodem si svůj první vpich. Je vzadu varna, a když je barno, vaří se barno. Jo, baru barma, je vzadu varna, a když je ticho, vaří se piko. Jo, baru barma, je vzadu varna, když zasne karma, máš vzorek zdarma. Jo, baru barma, je vzadu varna, kdo si tam straší, Jaroslav Orban. Kolik důdl měří tomu ní? Nikdo neuvěří. Nikdo. Vždycky, když se ožeru, tak potřebuju peří. Ať prší nebo sněží, vydám se koupit zboží. Zboží pomocí tu nocí úzkostlivě touží. Je to marný, jdu do barmy, padni, komu padni. A i když musím péčkem, tak to zvládnu levou zadní. Ačkoliv to neschvalují. Kdo? Ani tamní radní. Jo? Parku blízko barmy si pak šlehnu jednu raní. Jo, chtěl bys být moc, jenže nemáš nic. Bez peněz do barmy nemůžeš smys. Hovada s Jambers, všichni mají návyk. Chodí sem Bartoška, Jaroslávik. A piko je lék, vaříme s láskou. Uprostřed nejbruby nás chtěli prásknout. My máme náskok a hafo fetu. Budem tě vydírat, máme tvou tetu. A pejskaři v ogetu netušej nic. V hospodě za rohem fetu je strýc. Vladičký hoch, nehraje pogy. Ve stínu lampy objednává drogy. A parma je spásel, sídliště jása. A nikdo nic netuší, je to fakt krása. Armáda fetuje, šebrle fetuje. Minister fetuje, ano dobře tu je. Jo, baru barma, je vzadu varna. A když je barno, vaří se barno. Jo, baru barma, je vzadu varna. A když je ticho, vaří se piko. Jo, baru barma, je vzadu varna. Když zhasne karma, máš vzorek zdarma. Jo, baru barma, je vzadu varna. A když volá Čiko, prodávám piko. Yeah. Děkujeme. Děkujeme pěkně. Gambers útočí na uši a tutučí pod oči. Tak je tady písnička tutučí. A na tu se načnu. V noci jsem hodinu hovořil s ministrem financí. Financí. Ráno jsem stal a hned posměl výborné lívance. Lívance. Pana mi přetekla voda, stékala pod laždicí. Laždicí. Smíchnej na místě, chápu tvou obrovskou ctižádost. Ja. A v jaké kondici současný brněnský street art. Street art. Hodiny bijou a zazí se azývá brek. Brek. A tohle to rozhodně nebude brněnský street art. Street art. Tohle to rozhodně nebude koncertní track. Track. Vás je málo, nás je víc. A každej z nás má co říct. A každej z nás má právo říct, že vás je málo, nás je víc. Jo, nůžky, mám rád svoje nůžky. S nima střihám ovoce, jabka, hrušky. Fermentace a křížaly. Miluju je, beru je do bany. Podzimní, jarní, zelený, golden. Házím je do pit. Jak Michael Jordan. Nechceš pardon, aspoň zbude. Ne, rostou všude smrde. Vás je málo, nás je víc. A každej z nás má rád co říct. A každej z nás má právo říct,
že vás je málo, nás je víc. Jo, útočí, nejtvrdší tutučí. To máš se, zaručí tutučí. Chováme v náručích tutučí. Kondiční průvočí tutučí, já říkám tutučí. Útočí pod oči, je to tutučí. Tlumočí bez řeči, znovu tutučí. Vyfotí sulfočích, je to tutučí. Tutučí, tutučí. Vás je málo, nás je víc. A každej z nás vám má co říct. A každej z nás má právo říct. Vás je málo, nás je víc. A vás je málo, nás je víc. Každej z nás vám má co říct. A každej z vás má právo říct. Vás je málo, nás je víc. Ano. Progresivní písnička. Sledujete rapový almanach z kapelu Gambers Rapper. Z další píseň se jmenuje Spolužačka, je z nové desky. Omlouvám se, Darje. Všechny texty jsou pravdivé. Je podle pravdy. Yeah. Vzpomínka na základní školu. Yeah, yeah, yeah. Jaroslav Carda. Zdravíme. Za chvilku to přijde. Yeah. Aha. A před poslední lavici se mnou seděla Daria. Měla tak 1,50 m a tiky Ježišmarja. Po košku jako pergamen a kosti jako sklo. Yeah. Ve fialovým roláčku stělesňovala zlo. Byla lehká jako pírko, ale mysl měla heavy. Chtěla oživit monstrum něco jak Rabi Levi. Místo řešení rovnic ryla do židle hákáč. Chtěla to samý po mně, ale já jsem byl spíš pankáč. Nikdy jsem nebyl práskač, tak jsem to nechal bejt. Místo věku mocně hromadil hej. Srala na slovní úlohy, srala na větnou skladbu, srala na slepou mapu, srala na ségry svatbu. Jediný, na co nesrala, byl ortodoxní přízvuk. Šikanování prvňáčků a jugoslávský přízvuk. Na první škole v přírodě skalpovala bobra. Tak proč je původ jména Daria, nositelka dobrá? Yeah. Ano, ano. Po, ano. Moje spolužačka Ingrid má pokus o vraždu na triku. Pobodala přítele do krku, byla na piku. Každá holka taková má prej podobný moresy. Vkrade se tě do bytu a ty máš chuce oběsy. Nechoď s dívkou, pokud to kdy byla spolužačka. Lebo s tebou zatočí jak ninja korytnačka. Dávej bacha ve škole, jak se která chová. Možná vedle tebe sedí nová Dana Stodolová. A uměj to hrát na ksicht, maj fokráda. Ani praxi, na ty páči v roxy, berou prachy z kapsy. Nezvi si přes prach bejvalou spolužačku. A neumí to vařit, ani zapnout pračku. Nepohlídá dítě a nožem pohladí tě. Hodí tě do kotle snítě. Nikdy nesmíš věřit bejvalý spolužačce. Radí fucking ten frdy vadle na Vinohradech. Yeah. Nazdar lidi! Zjevila se po x letech, málem bych jí nepoznal. Tělo měla po dvou dětech, už není tak líbezná. Dopadla jak každá druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. V každý třídě byla hezká, teď je hnusná, tlustá, blbá. Bůh ví, kdo jí dneska mrdá. Já bych řekl, že vůbec nikdo. Nebo přeš si voní kolo, nekoupíš jí ani pivo. Čas je svině, rychle plyne, první měla mobila. Bez vejšky má práci v kyně, tvrdý porno fotila. Každýmu se líbila, i třídnímu se líbila. Líbala se s holkama, i mě to jednou slíbila. Papínek jí vysekal i z těch největších průserů. Díky němu naše třída byla první ve sběru. Rajda jedna prokletá. Dostala i školníka, potom spala s kuchařema. Nikdo neví z kolika. Teď jí trápí kolika na krku exekuce. Nemohl jsem si nevšimnout, že má propíchaný ruce. Yeah, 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 yeah. Kde je jí konec? Kde je jí konec? Ruce. Já zdravím lidi, co mají propíchaný ruce. Všechny naše spolužačky stály za to. Já teď nosím zlato. A my pro vás budeme mít asi poslední věc z našeho úplně... Děkujeme. Starodávného alba Ministerstvo pro místní rozvoj. Jmenuje se to Pozdrav z fronty. Venku je sníh, takže se to hodí. Ještě jednou děkujeme za pozvání, kdyby něco Gambers Rapper jsou na internetu, každý se to může najít, že? A teď mi pomožte, hoši. Boom, raz, dva, tři a pa, boom, ba, boom, ba, boom, ba, boom, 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 boom. A nerad nezdu do krámu, utrácet škváru, do
Teska dobili, dojdeš v baru. Za kasou bába a ve frontě taky. Potěj se půjdej a počítej prachy. Čuměj do košíku, čekujou seznam. Fronta je dlouhá jak Schindlerův seznam. Po infokoutku je frmolak kráva. Nákup je těžký jak studovat práva. Účtenka, zasenka, cuketa, sejra. Ta ženská za mnou, Terlini Vejra. A vy váš mejdlo, kypřící prášek. Prodejnou linese Eva a Vašek. Já poprosím na kasu Milušku. Sorno. Vedle kačera Donalda. Porno. Čekání na smrt, vejplatu banány. Zapomeň na fuku, teď jede Armány. Sedím u trojky, za kasou majnu. Musím na hajzel, dát tam lajnou. Přede mnou štrůdl, ksichty ve frontě a za barikádou. První lajna na frontě. Počítám rohlíky, rozdávám bony. Salát z ryby smrdí jak nohy. Sojový boby. Bojový soby. Báby jsou přísně jak jazdiny roby. Oh. Šermujou letáky, tají se na zboží slevy. Prima. Nákupy. Množí se urážky, yeah. Koukám co Jana. Tady ta pukle pomalu sama. Sandály pneu, hovězí přední. Kde bych mohl být, kdybych dodělal střední. Slevy jak levis, současnou přinášku prodáme boty. Já dokonce s podrážkou. Se mnou i za mnou je nekonečná fronta. Posílám vám pozdrav nota, kubalte mi jointa. Ale skutečně pomalá je prodavačka Jana. Nechám si to namarkovat u narkomana Jana. A u moje noha. Píčená fronta, kliky tu daleko vrátit se nedá. Na patní liží se vrátili děda. Lekař má čuch, poslašky s lumem. Čekuje všechny, trvá se pohnem. Blbne mi vázání, svobodňák šumí. Upí, svařák, dělá co umí. A někdo je pěškař, neví jak to sjede. Poma furt stojí, kotva jede. Lidi jsou mimo, jak vidějí sníh. Žerou se klobásy, pije se líh. Děti se radujou, lámou si kosti. Ve frontě na vlek dělají blbosti. Za straně drahej Špilerův plín. Ostrava, Brno zlín. Čekuj ho, imrbere, čekám až pípne, čekám až cípne, čekám až doktor do tebe řízne. Byla tvoje půdema, tvoje blabá ledvina, konečně už dočkal jsem se, ožral jsem se, pochcel jsem se. Radostí jsem bez sebe, chci ledvinu do sebe, už se vidím na sále, už řezej do mě, doktore. Narko zaskal byl příští řez, mám zas dvě, z trhu šest. Bolí to, au! Že mě. A přede mnou i za mnou je nekonečná fronta. Posílám vám pozdrav nota, kubalte mi jointa. A neskutečně pomalá je prodavačka Jana. Nechám si to namarkovat u narkomana Jana. A přede mnou i za mnou tam je nekonečná fronta. Posílám vám pozdrav nota, kubalte mi jointa. A neskutečně pomalá je prodavačka Jana. Nechám si to namarkovat u narkomana Jana. Díky moc za pozornost. Děkujeme. Vážení přátelé, děkujeme moc. Děkujeme. Čau. A co ani Andrej Babiš nechtěl, my pomalu odstupujeme z digitálního prostoru. Dostali jsme se na konec tohoto dílu. Prosím vás, teď je pozvánka na další díl. Ten proběhne příští středu 17. Ano, takže ještě jednou. Pozvánka na příští díl. Příští díl proběhne příští středu 17. února a bude na téma technika a neb 26 u stolu. My zítra tady zbouráme tento náznak, to znamená, a natočíme vám reportáž o tom, jak se staví scéna, skutečná scéna. A druhý váš úkol, kromě toho, říct, které z těch tří jetí toho snu pana Strýka bylo pro vás nejpřesnější a proč je, je to velmi důležitá otázka. Jak si myslíte, že se dlouho na poprvé bude stavba terasy trvat? Jak dlouho to bude trvat? Je to strašně důležitý kvůli produkčním věcem. Prostě nemáte nafukovací jeviště. Ve chvíli, kdy se vám stane jako teďka v Plzni, že to stavíte den, tak tím ohrozíte zkoušky, ohrozíte tím přestavení a tak dále. To znamená, my na to zítra jsme hrozně nervózní. Jak dlouho bude trvat stavba terasy? To je to. Než se s váma rozloučím, bohužel musím být i posel špatných zpráv, a vy to asi víte. Tím se rozloučíme. Bohužel, co druhý díl tady oznamuju něčí smrt. Starejte se o sebe, mě už to neba. V pondělí ukončil svoji pozemskou pouť Jean-Claude Carrière, autor terasy. Ať se mu tam nahoře líbí. Děkuji moc krát za tým, nashledanou.
V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo internetové vysílání. Žádné zprávy o covidu, dopravě a počasí. Jen dobrá muzika, zajímaví hosté, vaše otázky a naše odpovědi. Obsah vysílání má moderátor zcela ve svých rukou. Osobitost každého z nás tvoří základ rádia Kašpar. Moderátorské bloky stylově rozlišujeme. Dopoledne převažuje pozitivní energická hudba, odpoledne dostává prostor hlavní host. Novinkou jsou nočky, které vysíláme před půlnocí. Mluvíme a klábosíme, čteme z knih, procházíme historií hudby, literatury i divadla. Rádio má na svých stránkách i archiv, takže vám nic neuteče. Na stránkách radiokaspar.cz najdete vysílací program, archiv i možnost naladit si nás živě. Rádio Kašpar, čirá radost. Posloucháte rádi Rádio Kašpar? Máte dvě možnosti, jak nás podpořit. Buď to si zakoupíte dobrovolnou vstupenku v hodnotě 100 korun a tím jednoduše přispějete na další vysílání i provoz divadla v Celetné. Nebo si zakoupíte takzvaný dárkový poukaz na představení spolku Kašpar. Ať už na jedno, na dvě, na tři, na čtyři, na pět. Ano, třeba i na šest. Záleží pouze na vás. Odkaz na dobrovolnou vstupenku anebo dárkový poukaz najdete na stránkách divadlovceletné.cz anebo radiokašpar.cz. Mockrát vám děkujeme.